Já se jmenuji Jana Kusová, pracuji na Pedagogické fakultě Jihočeské univerzity na katedře germanistiky a vystudovala jsem germanistiku a historii, takže učím německou lingvistiku a potom takové ty kulturně historické předměty. Pro nás v Českých Budějovicích je spolupráce s Rakouskem zcela přirozená, protože máme velmi blízko do Rakouska. Máme velmi intenzivní spolupráci s Univerzitou ve Vídni, která je už jako historicky založená, protože náš projekt, který já vedu, letní kolegium v Českých Budějovicích, založila moje bývalá paní učitelka už v roce 1992. Od té doby opravdu jenom dvakrát jsme kolegium neměli. A ta spolupráce s Rakouskem je velmi intenzivní a vlastně už ověřená léty, takže jsem tak svým způsobem pokračovala v tradici. Letní kolegium je vlastně třítýdenní projekt, kdy 18 rakouských studentů, kteří se učí česky, přijede do Českých Budějovic a zároveň přijede 18 studentů z České republiky, kteří studují germanistiku nebo jsou na pokročilé úrovni němčiny a chtějí se učit dál a učí se spolu navzájem, takže máme tam velmi intenzivní jazykovou výuku. Máme tam potom na odpoledne pro ně připravený velmi intenzivní odborný program, který je zaměřený historicky, kulturně a máme vlastně takový základní cíl, za prvé je zlepšit jejich jazykové znalosti a za druhé vlastně zvýšit interkulturní kompetenci tím, že spolu žijí, pracují na projektech a v malých skupinách. My vlastně máme 4 skupiny. Máme vždycky pokročilejší a méně pokročilou a máme část výuky oddělenou, kde opravdu zhruba polovinu doby se studenti z Rakouska učí se svojí lektorkou česky a němečtí nebo rakouští lektoři učí ty české studenty německy, ale potom máme velké množství projektů, kdy jsou v tandemu, to znamená třeba spolupracují na výslovnosti, takže dostanou české jazykolamy a mají se navzájem naučit na německé jazykolamy. Potom máme hodně projektové práce, kdy třeba pracují ve skupinkách po 4, 2 Rakušané, 2 Češi na nějakém opravdu praktickém tématu nebo právě na nějakém odborném tématu, které ten rok máme jako rámcový. Na příští rok máme kulinárik, to znamená společná česko-rakouská kuchyně. Tak to bude jako velmi zajímavé téma. A nám jde hlavně o to, aby oni spolupracovali a učili se navzájem, takže my tam spíš už potom moderujeme a kromě toho tedy, že částečně učíme, tak se spíš snažíme, aby oni se navzájem učili. Největší moje radost byla, že jsme loni dostali ocenění za ten náš projekt letních kolegií, ještě spolu se sesterským projektem Kolegia v Poděbradech a dostali jsme nejvyšší cenu za internacionalizaci od domu zahraniční spolupráce.